Ahoj Petře, ahoj Vlado. Ty jsi tady s náma dneska poprvé, tak tě tady obzvláště vítám. Děkuji, že, jsi, děkuju, že jsi přijel. Naše dnešní téma je československé. Je hlavně o situaci, která je na Slovensku, ale byla i v minulosti, nějak navazovala potom na volby, které u vás byly a potom ta situace, která je dnes. Takhle bych to i ráda rozdělila, to naše, to naše povídání. Ono vlastně to... Ty změny, na Slovensku začaly řekněme s příchodem covidového období, kdy se najednou jakoby znovu objevil Robert Fico na scéně. To jeho objevení bylo hodně zajímavé, bo to znovu objevení bylo zajímavé, protože on velice spontánně se postavil proti restrikcím covidovým, které byly nejenom na Slovensku a byly samozřejmě i u nás, byly v dalších zemí. A začal znovu nabírat podporu voličskou. Tak to je takový jako zajímavý fenomén. A tak jsem se chtěla zeptat, jak by ty, Vlado, tady tohle popsal, to období, a jak vlastně ty vnímáš, že k tomu to došlo? Tak začiatok tej covidové pandémie, jak to tak chceme nazvať, ešte vlastně zachytil ako premiér Pellegrini a to bylo obdobie, keď se ještě robili, povedal by som, také umírněnější opatření, nechcem to nějak speciálně hodnotit, ale potom přišel Igor Matovič jako premiér po volbách. A on aj různé svoje opatření nazýval rád atomovkami a skutečně aj mali často taky zničující efekt, který tomu zodpovedal. Na Slovensku sa robili také veci, jako plošné testovanie, které viedlo k plošnému nakazení dôchodcov, ktorí tam stáli vo frontách na to testovanie v zime a daždi. Já to trochu hovorím tak obrazně, ale je to, je to vlastně všetko pravda. A dá sa povedat, že i tyto opatrenia, ale i jiné opatrenia té vlády a vnútorné rozpory té koalície samozřejmě výrazně pomohli Robertovi Ficovi k tomu, aby se vrátil na scénu v plné síle, protože víme, že předtím po tej. Vraždě Kuciaka a Kušnírovej odstúpil z postu. Prenechal to Pelegrinimu, ten následně sa emancipoval, vznikol vedľa smeru Slovenskej sociálnej demokracie hlas, sociálna demokracia a všeobecně sa očakával úpadok k smeru a skôr, že posilní hlas. A popri tom, že teda ještě viac posilní ta druhá strana, když to takto nazveme. To sa, to sa práve vďaka tomuto všetkému a samozřejmě aj vďaka. Mimoriadným politickým schopnostem Roberta Fica a lidí okolo něho nestalo. No a víme, že následně přišla ta vláda, která je tam teraz pár týdnů. No, právě proto jsem se na to ptala, protože, uh, protože došlo k, vlastně u vás na Slovensku uh, ke změně nebo k, k něčemu, co zatím všichni vnímáme jako změnu. Třeba pro mnoho lidí v Česku je to neskutečně inspirativní. Očekává se spoustu změn, k tomu se dostaneme v rozhovoru, co třeba je reálné, co není, jak to vy, jak, jak to vy vidíte. Ale rozhodně se nějakým způsobem obrátil, obrátil vítr. A prostě ten Robert, Robert Fico tohle představuje. Tam bylo taky zajímavé, to se zase zeptám tebe, Petře, vlastně i ta obrovská aktivita smeru, a uh, lidí v něm ohledně slovensko-americké smlouvy. Oni měli vlastně dřív. Slováci tuto smlouvu než, než, my. My jsme se zrovna v rámci Svatopluka taky snažili proti této, této, smlouvě postavit. Uspořádali jsme petici, bohužel to nemělo takovou odezvu. A to je právě zajímavé, že na tom Slovensku byli schopni právě i díky Smeru a díky, díky Robertovi Ficovi vytvořit daleko aktivnější, údernější odpor, což se nám bohužel v Česku nepodařilo. Tak mohl bys tohle okomentovat? No tak já bych řekl možná asi to schrnul tak, že Fico není babiš. To znamená, ty si připomněla, že o dvě věci. Jednak ten jeho odpor vůči těm drakonickým, drakonickým baxerským opatřením během covidu, a jednak jeho rozhodná kritika té slovensko-americké -Slovensko smlouvy. A co myslím je zajímavé a co je potřeba taky připomenout, je, že vlastně v obou případech ten odpor byl autentický. To zná ono, v politice často vidíme, že ten politik v podstatě nemá žádný názor, je téměř prázdný a teď si někde vykalkuluje, co mu přinese body a do toho jde. No a zrovna během toho covidu, že jo, ten, to, že ten Fico zastával ty pozice, které zastával, tak je dáno vůbec i trochu jeho povahou. To lidé z jeho blízkého okolí říkají, že skutečně to cítil jako něco, co je, co je hodně špatně. Že si to nemusel nějak kalkulovat, nemusel sledovat v průzkumy veřejného mínění. Takže do toho mohl, mohl, jít, mohl jít naplno a byl svůj. A já myslím, že to ten volič pozná. Jo, že přece jenom trochu, i když je to trochu jako mystická věc, nebo intuitivní, tak ten volič pozná, jestli to říká jenom proto, že to jako ten volič má chtít slyšet, nebo jestli to říká skutečně od srdce. No a to samé s, s tou smlouvou, protože smer dlouhodobě, ačkoliv nějak nespochybňuje samozřejmě členství Slovenské republiky v NATO, tak samozřejmě se brání takové té vyloženě vazalské politice, která v části české pravice je považována za jedinou možnou a za znak jakési asi civilizovanosti a slušnosti. A to vlastně dělá smer dlouhodobě, takže to bylo pro ně to byla vyloženě nahrávka a mohli do toho jít naplno. Jo. Když se podíváme na situaci v České republice, tak u nás, jo, době pandemie, ano, bylo u vlády a bylo naopak autorem těch opatření, drželo si ministerstvo zdravotnictví dokonce. No a když se podíváme na tu česko-americkou smlouvu, která je vlastně dost podobná té slovensko-americké, tak to ano, ji vlastně podpořilo. Tam bylo pár odvážných poslanců, kteří prostě buď se zdrželi, nebo byli proti, ale jinak gro těch poslanců to podporovalo. A tím pádem ve sněmovně vlastně byla jenom jedna strana, která měla v tomhle jasný principiální postoj, a to byla SPD. Jinak vlastně všichni, všichni takhle. C ten systém to prostě přijal. Tím pádem tady nebyl ani nějaký velký prostor pro nějakou velkou veřejnou debatu a té vládě se to velmi snadno podařilo zamést pod koberec. To znamená, oni to zúřadovali během několika měsíců. Věc, o níž by se měla věc nějaká veřejná debata, a tu vůbec nepřipustili, takže to rychle spláchli. Jo, v, tom, v tom je rozdíl. Samozřejmě v tom vztahu k USA a k Rusku je Slovensko trochu jiné než Česká republika. Přece jenom řekl bych, že na Slovensku je tradičně silnější takovéto slovanské cítění, které v Česku je téměř, se téměř nevyskytuje. A to tu politiku, to té politice dává určitý prostě směr, který není zásadně odlišný od té české, protože ta elita to vždycky nějak nakonec uřídí. Ale slovenská společnost tohle jiná je. Jo, a o to vlastně bylo zajímavější ta předchozí vláda, ta vláda, kterou původně vedl Matovič, pak nějaký jeho nástupci, protože ta se, hl... a odor. Odor, ta se neuvěřitelně odchýlila od toho, řekl bych, Řekněme, běžného slovenského voliče v té zahraniční politice. No, takže potom zase to bylo něco, co tomu Svicovi a Smeru usnadnilo, usnadnilo to volební vítězství. Já můžem ještě k tomu ano. len nepatrně ano. dodať. Chcem přece len teda povedať, že ono sa Robertovi Ficovi aj ďaleko ľahšie tie veci radikálne kritizovali. Tým, že byl v opozíci, pochopitelně vo chvíli, keby byl premiérom, tak například to rokovanie o tej slovensko americké zmluve by som úplně nezáviděl, lebo tie tlaky by boli veľké a celkom, celkom by sa vyjadroval inak. A treba aj povedat, že v té opozícii sa on značně radikalizoval i kvôli tomu, že bol konec koncov za toho období, myslím, pětkrát obviněný a raz byl, jako sám povedal, milimetr od toho, aby byl vzatý do väzby, těsně nebyl parlamentom vydaný. Přitom ty obvinění byly za věci jako zosnování zločinecké skupiny, která se snažila udržet smer přímoci, moci, čo mám pocit, že je v zásadě cílem každé politické strany udržet se přímoci. Teda nešlo vůbec o žádnou konkrétnu korupci, o žádné naozaj také trestné činy ekonomického alebo nebodaj násilného charakteru. Takže iste táto věc za to, že jeho spolupracovníci v té VSB aj skončili, až pár na 9 měsíců další jeho blízkí spolupracovníci boli v VSB, toho radikalizovalo. A treba povedať, že současně se radikalizovala slovenská spoločnosť kvůli covidovým opatreniam, kvůli infláci, zdražovaniu, energii a následně prakticky všetkého. Takže vlastně išli v jednom smere a tomu pochopitelně velmi veľmi výrazně pomohlo. No A ještě len posledná poznámka, k tomu je určitě pravda, že ano, na Slovensku je silnější to slovanské cítenie, je to trošku jinak nastavená spoločnosť z různých důvodů, ale ještě treba povedať, že je vnútorně nesmírně rozrvozněna takže keď hovoríme o Slovensku, tak samozřejmě Bratislava je něco úplně jiné, než keď jsem se mnohokrát zúčastnil oslav Slovenského národného povstání v Banské Bystrici a tam sa tlieskalo například velmi ruskému ministrovi zahraničních věcí a podobně. To by se v Bratislave asi ani vtedy, to bylo samozřejmě ještě před tímto konfliktem nestalo, takže ta společnost je dost různá. A koho vlastně ten Fico ten nej, nejlíp dokázal oslovit? No Ono sa často zdůrazňuje, že ho volí starší voliči a vidětí voliči, ale zďaleka to nie je pravda. Například jako je to čiastočne štatisticky pravda, ale velký význam má, že ho volilo aj mnoho a podporilo mnoho velmi bohatých lidí, ktorí boli nespokojní jednak s hospodářskou politikou těch předcházejících vlád, ale jednak pravdu povedat aj s těmi drakonickými trestnoprávnými opatreniami, co se tam rozbehli, protože mnohí lidi se tam už báli vůbec existovat, podnikat a to pochopitelně dělej poškodzovalo ekonomiku tej krajiny. To no je pravda, že to, co se vám povedlo, tak je ukázka toho, když je krize, je tlak ve společnosti, že se toho dá opravdu dobře využít. Pokud to někdo správně uchopí, což se teda povedlo Smeru, což se konkrétně povedlo jednak Robertu Ficovi, ale samozřejmě lidem kolem něho. Tam to nebylo samozřejmě o jednom, o jednom člověku. Abych teďka přišla k tomu, k volbám do Slovenské národní rady a vlastně k těm výsledkům. Tam je totiž několik zajímavých oblastí, co nám vlastně ty výsledky, výsledky vypovídají. Tak jednak vláda, která byla sestavená, tak je kombinací prakticky dvou levicových stran a jedné té pravicových. A teď, teď jde o to, že i ta sama, ta pravicová vláda, vůbec Danko, jakým způsobem vlastně získal těch svých deset křesel, pokud se nemýlím, tak je zajímavá, protože dokázali v té volební kampani obejít vlastně mainstreamové média. A zaměřili se na to, aby k voličům šli prostřednictvím alternativy. A to je vůbec zajímavé, že vlastně na Slovensku celá ta alternativní scéna mediální je silnější, má možná nějaký větší dopad, než je tady v Čechách. I když i v Čechách máme tuto oblast podchycenou dobře, tak přece jenom na Slovensku dokázali, Vytáhnout do Národní rady zástupce, což je hodně hodně, hodně zajímavý. A vlastně pokud se nemýlím, tak, tak Danko pustil na tu svoji kandidátku lidí přesně z těch jednak z alternativních médií, ale také z malých politických stran, z tradičních politických stran a vytvořila se taková poměrně zajímavá, zajímavé uskupení, které dokázalo zafungovat pro ty voliče, já to možná říkám protože že u nás se možná o něco podobného snažíme. Zase není to teda na pravici, je to spíš na levici s koalicí stačilo. Možná se nám to taky podaří. Nicméně jako u vás je to dost, dost inspirativní. No a to je ten jeden moment. A potom, co mě zaujalo, tak je vůbec ten vztah, který si dokázal udržet si ho znovu získat, Fico a Pellegrini, protože víme, že jejich vztah nebyl dobrý. Oni se hmm. rozdělili, a snad mám pocit, že několik let spolu ani nekomunikovali. Nebyl jsem přítomná. No, tak jsem to, něk ano. někde jsem to, někde Jež jsem to, to počula, zaslechla. Nevím, tak, je to, jo, to znamená, byl to, byl to vážný, vážný vztah, osobní, prostě v té osobní rovině, a vlastně dokázali tohle překonat. Což je hmm. taky jedna z jich velice inspirativních momentů a ze zajímavých momentů. Tak já bych vám dala teď prostor oběma, abyste, abyste vůbec jako okomentovali uh, tento, tento druh vlastně spojení, který se u vás prostě vlastně na Slovensku povedl a zatím teda nějak za, začíná fungovat. Hmm. Tak a ke, keď vám, hovoríš o vás, tím, tak ono je to... U vás, u nás, já ja mám obě občanstva, ale samozřejmě, pozerám se sa na to. Já to vím, zvonku... já jsem čekala, ano. jestli to zvíníš nebo to nezmíníš. Pozerám se <laughs> <sa laughs> na to zvonku i zvnitra současně, to je pravda. Uh, no a ano, to jsem chcel zdůraznit, že ta vláda samozřejmě nevznikla, len vďaka Robertovi Ficovi vznikla, Aj vďaka Petrovi Pelegrínimu a Andrejovi Dankovi, mimochodem najväčšou drámou té... Tej volebnej noci bolo, či sa SNS do parlamentu dostane alebo nedostane. Podľa tých velmi nepresných exit polov to vyzeralo, že nie. A to by samozrejme znemožnilo vznik tejto vlády a mimochodom viedlo by to k ťažkej kríze, pretože si myslím, že by nebola schopná ani druhá strana poskladať vládu. Tam vzájomné animozity sú ešte väčšie medzi napríklad Matovičom, Sulíkom a ďalšími. Takže to je, to je dôležité zmieniť. Potom k tomu, že si k sebe znovu našli vzťah, zvážu Petra Pelegriny, ho dá že ten byl tým člověkem, který si vyberal, která vláda vznikne. Protože i progresívne Slovensko sa usilovalo s ním vládu vytvořit a ponukli mu dokonca post premiéra. On se rozhodl pre tuto vládu, velmi pravděpodobně bude kandidovat naopak na prezidenta Slovenskej republiky. A to, že si k sebe znovu našli vzťah, je jednak podle mě o tom, že přece jen hodnoty těch dvoch strán jsou si velmi blízké. Hoci povedzme, ten hlas je trochu viac orientovaný tak bruselsko-konformně a ten smer je radikálnější a právě tak si aj rozdělili elektorát. Ale druhá věc je, že jsou to velmi skúsení politici a pragmaticky Robert Fico celkom nedávno rozprával, že mu jeden evropský líder jako kompliment povedal, že Robert, ty jsi taký pragmatický bastard, takých bychom v Evropě potřebovali víc a on hovoril, jak chcem být tím pragmatickým bastardem, který bojuje za záujmy Slovenskej republiky. Myslím, že se v tomto smere oba vlastně prejavili jako velmi pragmatickí politici. No a k tomu Andrejovi Dankovi, ono se mu to aj vyčítá, že vlastně do parlamentu se dostali okrem něho sami vlastně kandidáti, kteří neboli členmi Slovenskej národnej strany. Čiastočne sa im to podarilo potom vyriešiť tým, že viacery z nich získali rôzne funkcie. A keďže na Slovensku je kolzavý mandát, tak za tých, co sa stali ministrami alebo štátnymi tajomníkmi, nastúpili zástupcovia Slovenskej národnej strany do parlamentu a přece len to trošku vyvážili. Ale nebolo to jednoduché. Každopádně stavil na tuto možnost Mimochodem, nie nepodobně se správal na druhé straně v minulosti, ale i teraz Igor Matovič. A ukázalo se to jako velmi nosné, že ty lidi, kteří mají vlastní elektorát, mají nějakých fanoušiků na Facebooku nebo na různých internetových rádiách a podobně, takže dokázali přitáhnout voličov. Takže je to šťastná súhra okolností a, a myslím, pro ty koaliční strany a pro vznik tej vlády. Já myslím, k té roli těch alternativních médií, to je něco, co vlastně není úplně nového a ten, řekl bych, takový ten průlom politiku, kteří staví spíš na těchto médiích, než na, než na prostě toho mainstreamu bylo vítězství Donalda Trumpa, kde vlastně v, v tehdejších Spojených státech ty hlavní mediální stanice, ti novináři ho svorně nenáviděli a on to vlastně stavil na Twitteru. Že jo, tam to, takže to, Což si myslím, že je určitá naděje právě v, té, v těch podmínkách té západní mediální oligarchie, kdy ve všech západních státech, ať už v Evropě nebo ve Spojených státech, skutečně je to tak, že hlavní média jsou pod kontrolou několika velkých hráčů, velkých majetků, kteří většinou mají nějakou dohodu s těmi vládnoucími silami a ta demokratická změna je čím dál tím těžší. Takže Trump ukázal, že to je možné. A podobně na, tom, v tom, na Slovensku to bylo podobné v tom smyslu, že vlastně každý v uvozovkách slušný novinář samozřejmě psal ty nejhorší věci je o smeru. A přesto prostě smer byl jasný vítěz voleb, takže to já považuji za velmi důležité. A co považuji taky za důležité a co není no, novinka, to je něco, kde vlastně ten Fico se vrací k tomu modelu, který mu fungoval už dříve, to spojení. Vlastně řekněme vlastenecké levice a vlastenecké pravice. Jo, to zná to, že je v té koalici, zase to není no, novou. On s tím Dankem vládl vlastně už v minulosti. A to je zase další cesta, kdy on ukazuje, že vlastně se nemá, že, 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 že je zbytečné, aby se tyhle alternativní kruhy nechali znepokojovat nějakými těmi liberálními nálepkami o tom, kdo je nějaká extrémní levice nebo extrémní pravice. Pokud jsou to lidi, kteří jsou prostě rozumní a drží se faktu a drží se té základní politické reality, tak prostě jsou přirozenými partnery. A je naprosto přirozené, že spolu spolupracují. To, že se dohodl s Pelegrínem, mě to vlastně nepřekvapilo. Mě to nepřekvapilo, já to považuji za takový výsledek určitého nějakého politického profesionalismu. Na druhou stranu, často se stává, že ten profesionalismus chybí. Jo? Takže z tohohle hlediska, ano, mohlo by dojít i k tomu, že to tak nebude, ale spíš, jak jsem to tak nějak odhadoval, jsem čekal, že tihle dva se budou umět, budou umět domluvit. Pragmatismus v politice je určitě něco, co je, co je dobré. Na druhou stranu nesmí být bez břehy, jo? protože pak, když se jde v tom pragmatismu hodně daleko, tak pak nakonec zůstane, zůstane, zůstane pouze u nějakého toho manévrování na těch pozicích, které se jeví jako momentálně výhodné, minimalizace škod. Čas od času je v té politice potřeba nějaký principiální, principiální postoj. A zejména v té zahraniční politice, pokud by chtěl člověk dělat nějaké změny, tak by musel počítat i s určitými náklady. A to je právě i moje vlastně pak taková otázka, kterou si kladu do budoucnosti ohledně dalšího působení té koalice smerů. Do jaké míry oni vlastně na té evropské úrovni se budou chtít trochu profilovat opravdu nějak podstatně odlišně od těch svých předchůdců. Do jaké míry třeba budou aspoň schopni takové politiky, jako je Viktor Orbán. Viktor Orbán je bez zesporu pragmatický politik, ale čas od času se nebojí i do vážného konfliktu. Prostě s Bruselem, s Američany. Když prostě zjišťuje, že ten americký žec, že ten maďarský zájem e, za to stojí. Takže pro mě teprve teď vlastně č... ten test teprve přijde. Já nevím, jo? Nevím, čeho tahle koalice bude schopná. Jestli bude schopná něčeho takového, ale může to dopadnout taky tak, bych řekl. Já než přejdeme právě tady k těmto úvahám, tak jsem ještě se chtěla zastavit u jednoho momentu, který souvisí s výsledky voleb. A to je vlastně ten, řekněme, silný až extrémní národní proud, který, dalo by se říct, představuje republika. A vlastně neuspěl, neoslovil ty voliče. To znamená, je tady zřejmě ve společnosti určitá hranice, která už je pro ty občany příliš. A už ta, to jejich nadšení z toho, že někdo jednoznačně jasně obhajuje jejich zájmy, tak prostě dojde na nějakou hranici, za kterou už i oni se možná cítí ohroženi těmi politiky, kteří jsou příliš radikální. Myslím, že takhle nějak to právě bylo na Slovensku, ale ráda si poslechnu tvůj komentář. Já se mám na to pozrieť trošku jako člověk, čo má nějaké vzdělání matematické, tak vždy se zamýšlám nad tými číslami a myslím si, že jich dost vyluxoval Smer a SNS tím, že vlastně dokázali absorbovat poměrně veľa i výrazně národně orientovaných voličov. No a jednoducho dost voličov nezostalo na republiku, nemyslím si úplně. Že by to byla strana, která by nemohla za jiných okolností uspět, ale za těchto jim jednoducho nezastalo dost voličov. Tam je zajímavý, že mně vlastně přišel ten lídr, myslím, že se jmenuje pan Uhrík, že je retoricky velmi dobře vybaven. Jo? Když to vlastně srovnám s těmi představiteli SNS, tak mi připadal jako přesvědčivější ale nevím, do, jaké míry tam hrálo teda to, co ho jakoby oslabovalo, ta jeho minulost, která byla vlastně v SNS, kde on byl vlastně, myslím, pravá ruka a kotleby, jestli si dobře vzpomínám, tak jestli tohle bylo něco, co pro toho slovenského voliče už byla ta hranice, přes kterou nechtěl jít, protože jinak, když jsem se mohl dívat na jeho mediální vystoupení, tak já ho považuji za velmi prostě obratného a přesvědčivého politika. Ale zas i v SNS je rád výborných rétorou, myslím si, a zvlášť ještě dotiahli tam těch blogerov a podobně, kteří jsou těž v tom směru šikovní. No jednoducho se tyto hlasy rozdělili. Uh, nie je, to, nie je to prvýkrát. Konec koncov oni se nerozdělili jen tímto způsobem, to jsem nezměňoval, ale samozřejmě vedle Republiky ještě stále existuje zvyšková a existují další mm. zaskupenia, které tiež odobrali nějaké desatinky percent, které chýbali. A teď bych ráda otevřela už e, to téma, vlastně, co můžeme právě čekat, jak si to naznačil, od vlády. E, můžeme teda očekávat změny, případně jaké, půjdou proti tomu evropskému e, proudu, liberálně progresivistickému, jak moc, jak moc je na to Robert Fico nachystaný, jak moc je na to ta vláda odhodlaná a tak dále. Ono docela, e, docela zajímavé je takový, takový moment, který mě zaujal. Že vlastně do Evropského parlamentu má kandidovat vlastně současná europoslankyně, paní Peňová, milí mi se, ale ta vlastně představuje takové, tak, takový ten směr, který můžeme, můžeme nazvat ten evropský progresivismus. To znamená, je to někdo, koho tam vlastně směr posílá. To znamená, dochází tady k nějaké změně. Já ja musím povedať, pokud jde o Moniku Beňovú. Samozrejme, je to pravda. Monika Beňová je skúsená európska politička, která tam, povedzme, prezentovala také ty bežné bruselské názory s tým ravicovým nádychom, pochopitelně, No ale tiež sa značně zmenila. Ja keď som pozeral celkom nedávno jej prejav, ktorým Příbehu já nevím jedné, alebo dvou minut úplně utrela tu kritiku, která zaznievala od různých bruselských institucí směrem k rušení špeciálnej prokuratúry prokuratury a podobně. Tak tam už hovorila velmi velmi radikálně a jako velmi suverénní představitel Slovenské republiky, který sa výhraným voči vočitým bruselským názorom, takže ono to tiež nie je tak úplně pravda, ale zaznělo to tu velmi přesně. Petr to pomenoval, že ty náklady samozřejmě na to i nějak razantně proti, proti, vetru jsou velké. A určitě bude i táto vláda nějakým způsobem lavírovat. Je to i asi jediná možná správná politika. A oni se pohybují si mezi tím, čo je v Bruseli mainstreamom a medzi tým Orbánom, mimochodom Robert Fico, ale aj Andrej Danko sa často Orbánovi pozitívne vyjadrujú. Určitá spolupráca tam nepochybne i priama. Je koniec koncov Slovensko nemá tu spoločnú históriu len s Českom, ale aj s Maďarskom. To sa na to sa tiež často zabudá, že tam existuje určitá nie bezvýznamná priaznenosť. navíc na Slovensku je i veľká maďarská menšina, kterou mimochodom Orbán značně ovplyvňuje politicky, čiže to je i, i určitá jeho politická sila na Slovensku. Takže Slovensko bude v tomto smere lavírovat, ale zatiaľ sa zdá, že predovšetkým sa a tie sluby. ne každý ich správne a, a presne počúval, ale keď povedal Robert Fico a nakoniec povedali to všetci traja, tí lídry dnešných koaličných strán, že už štát nedodá žiadne zbraně na Ukrajinu, tak například to sa děje. To, že samozřejmě nebránia tomu, aby slovenské firmy nějaké zbraně tam predávali, keď si ich někdo koupí pre Ukrajinu, alebo Ukrajinci priamo, to nehovorili. A to, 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 to naopak dokonce, já jsem to předtím i počul, explicitně hovorili, že tomu bránit nebudu a že by to ani nebylo v súlade s správným poriadkom. No a... Zdá se, že už i tak sú tou Evropskou úniou trestaní. Teraz byly obě tyto strany vylučené ze strany evropských socialistů za spoluprácu se so slovenskou národnou stranou, čo je nemalý paradox, keďže s ňou spolupracovali už v minulosti v koalícii a vtedy za to potrestaní nebyli. A navíc v tom čase tam bola slovenská národná strana současně s maďarmi slovenskými a ty si pochvalovali, že nikdy nedosiahli viac. Takže je těžko povědět, čím je vlastně taká problematická slovenská národná strana pro evropských socialistů. Já myslím, že takovým velkým možná spojencem nebo garantem toho, že smer se pokusí určitý věci dělat trochu odvážněji a že samozřejmě bude muset vyvažovat, lavírovat, ale že v tom lavírování teda nebude úplně na všech pozicích, ale že bude držet třeba i nějakou tu vlasteneckou slovenskou pozici je vlastně ta arogance toho Bruselu. Jo. Protože přesně to je přesně to, o čem mluvíš. Kdy oni vlastně, ti evropští socialisté říkají, směr mezi nás nepatří, aniž by vlastně proto byl jakýkoliv důvod. Dokonce teda, to jsem ani nevěděl, že se s tím slezl i ten hlas, no, který, no, jsou v který byl vyloženě bruselský. Aha. že? Jo? Takže já myslím, že vlastně čím víc takovýchhle kroků, tím lépe. Jo? Já si myslím, tím lépe. Prostě ten Brusel tímhle ukazuje, jak je naprosto odtržen od té středoevropské reality a těmito velkopanskými maníry právě dává najevo, že tomu regionu nerozumí a že vlastně tady nemá být. Takže z tohohle hlediska si myslím, že je dobře, že k tomu dochází, protože tomu Ficovi to také připomíná. Že s některými lidmi se prostě dohodnout nemůže. I když on samozřejmě, já myslím jeho základní instinkt, by byl s ním se samozřejmě dohodnout, protože on je schopen, podle mě, dohodnout se úplně s každým. A když je tam samozřejmě na té druhé straně takováhle bariéra, tak on se zase nebude ponižovat. A to myslím si, že je v pořádku. No a uvidíme pak, až, na, až přijde na ta konkrétní témata. Ne, nečekal bych, že by měl jinou politiku vůči migraci než jakou měl v době, kdy byl premiér. To znamená, na rozdíl od těch českých tady ústupků z těch pozic, které jsme dříve hájili, tak Slovensko bude hájit podle mě stejnou pozici, podobně jako Maďarsko. Nemyslím si, že bych od Slovenska se dalo očekávat, že by podporovalo nějaké omezování práva VETA, nebo to, že by to VETO se začalo odbourávat. V tom Green Dealu Slovensko je v podstatě závislé na tom automobilovém průmyslu, tak já myslím, že si také směr uvědomuje, co je to za strašný průšvih, to, co přichází z Bruselu. Takže ten, je, ten pragmatismus Ficů v tomhle bude asi jasně moderován. Bude moderován určitými objektivními fakty, pak i tou přezíravostí. Uvidíme, uvidíme jako do jakých dalších, jaké další události nám přinese, přinese ten příští rok. Myslím, že kde dneska teda ukazuje ta nová koalice určitou takovou cílevědomost, je ta reforma těch různých bezpečnostních a justičních útvarů, které právě v tom předchozím období byly skutečně politicky zneužívány. Já jsem vlastně nikdy nechápal třeba facebookovou stránku slovenské policie, která měla bych čekal, by měla sloužit k věcným informacím a ona se skutečně stala nástrojem propagandy a to, že vlastně hned při prvním nástupu, to, při nástupu ministerstva, ministra vnitra tyhle věci prostě se začaly měnit, to já prostě myslím si, že každý, kdo jim dal tu důvěru, tak tohle musí ocenit, protože v tomhle ten program plní, Uvidíme, ale jak říkám, uvidíme, co ještě přinesou, co přinese co přinese ty, přinesou ty mezinárodní události, co se stane na Ukrajině, co se bude dít v Rusku, ve východní Asii. Tak já, svým, já neskrývám to, že jsem jim držel palce a budu rád, když ten pragmatismus, který je užitečný, bude občas taky korigován určitými principy, a nebo když ne principy, tak tu arogancí toho západu, která je prostě naprosto, naprosto, naprosto otevřená. Já len dodám k té migraci, že teda ano, Robert Fico má vždy odmětavý postoj k takému bezbrehému přijímání těch imigrantů z východu, z, chcel jsem povedať, z tých arabských krajín a z Magrebu a z mimo Európskej -e únie, ale, ale teda i Ukrajina mimo -e -e unie únie, chcel som povedať, ale zase ukrajinských imigrantov Slovensko prijalo, dá sa povedať, tiež z otvorenou náručovie, tam asi 100 tisíc a i členovia Smeru například Robert Ficorát zdôrazňuje, im poskytovali humanitárnu pomoc a i naďalej Slovensko Ukrajine na rozdíl od vojenské, humanitárnu pomoc poskytuje. Tak já vám poděkuju pro, pro tuto chvíli a my budeme pokračovat v rozhovoru dál, ale na, na stránkách Hero Hero. Tak děkuju. Já si myslím, že nejlepší se to dá popísat tím, že každé čtvrté euro, které dnes slovenská vláda minie, tak si musí požít. Slovensko vlastně z tohto hlediska je na tom úplně nejhorší ze všech krají Evropské unie. To byly ty slavné, okrem jiného, ty slavné Matovičové a Tomovky, on to tak kovidový, sám, sám nazýval, oni byly covidové, ale například i prorodinné. Já se přiznám, že já jsem vlastně nepochopil fenomén Matovič. A možná proto to pomenujeme, že skutečně se zatvárali ľudia velmi masívně velmi teatrálně, novináři tam už čakali, protože věděli skvrně, zatknutý, že k zatknutí dojde. O tom všetkom rozhodovalo pár politicky angažovaných lidí. Takže když pak tam přijde právě ta strana, která se profiluje jako pro evropská, pro bruselská, tak oni vědí, to jsou naši spojenci, kteří nám budou pomáhat. Veme si, vemme si jenom ten příklad toho Polska. To, co dělá Tuskova vláda, jakým způsobem tam likvidujeme dělat čistky v médiích, a dokonce myslím, že i likvidujeme ta média, tak tohle by samozřejmě jiné garnituře neprošlo, anebo by to bylo spojeno s obrovským, s obrovskou bouří, přip, připomínáním, napomínáním, blokováním fondů.